tvůrců filmů Hledá se Nemo, Příběh hraček a Život Brouka. Humus na předním skale. Oslepcem, nic nevidím, jsem slepej. Co tam ječíš, co se ti stalo? A mám na předním skale rozmáznutou včelu. Ale no tak, přestaň ňukat, mohlo tě potkat něco mnohem horšího. Co horšího by mě mohlo potkat? Walt Disney Pictures uvádí film Pixar Animation Studios. Něco ti povím, synku, jel bych i 10 kiláků s rozbitým předním sklem, jen abych viděl tenhle biják. Auta! To je hustý! Uvidíte pouze v kinech. Hej, Joe, hele, kdo tu je? No to se podívejme, pejsek! Vůbec poprvé vychází speciální edice klasického příběhu Walta Disneye Lady a Tramp. To je ale krásná fenka. Takovej smeták. Obraz i zvuk byly digitálně restaurovány a vyčištěny. To zní báječně. Lady a Tramp, nesmrtelná klasika Walta Disneye. Otevři oči a poznáš, co je to psí život. Walt Disney uvádí Lady a Tramp. Vychází poprvé ve speciální edici na Disney DVD a videokazetách v únoru 2006. Co byste udělali, kdyby vám na hlavu spadl kus oblohy? Řekli byste to někomu? Měli byste strach? Zachovali byste se jako strašlivý? Už brzy? Zase kus nebe? Tak už dost! Padá nebe! Padá nebe! Bude něco velkého na spadnutí. Co to je za zvuk? Promiň, to ty nervy. Walt Disney Pictures uvede. Tak jdeme, tati. Planeta nás potřebuje. Zhoupí mě trochu. Straš pitlíka. Koukni, mami, tady je to bláznivý kuře. No ano, bláznivý kuře, ty jsi šikulka. Nedívej se na něj, papa. Kačku jako ošklivé káčátko. Mimochodem, chtěl jsem ti říct, že jsi moc hezká holka. Mňou se. Já to nezvládnu. Mňou si, kde máš pitlík? Pitlík. Rybíze. Rybíze! Jsi v pořádku? Ne, neťukej mu na to, ryby to nesnášej. Někdo se velkým hrdinou narodí. A na někoho to prostě spadne. Strašpitlík na Disney DVD a videokazetách. Poprvé v historii vychází na dvou Disney DVD jeden z nejoblíbenějších filmů Walta Disneyho. Bambi, speciální edice. Objevte hřejivé přátelství a lásku v klasickém příběhu nominovaném na 3 Oscary. Tato první digitální verze filmu s plně restaurovaným obrazem a zvukem prostě nesmí chybět ve vaší sbírce DVD. Bambi, speciální edice, poprvé na dvou Disney DVD. Na jaře 2005.
deníčku. Stitch byl poslední dobou opravdu hodný. Jeho stupeň dobra je hodně vysoko. A stoupá. S mou pomocí se přibližuje skoro ke Elvisovi. Přesně na téhle lavičce Elvis seděl, když byl na Havaji. No jo, přesně. Jenže teď se děje něco zvláštního. Teď se chová divně. Opravdu divně. Bojím se, že na celé Havaji není dost dobra, které by ho zachránilo. Walt Disney uvádí nové pokračování filmového hitu Lilo a Stitch. Jenže tentokrát má Stitch mouchy. Lilo a Stitch 2 na Disney DVD podzim 2005. Vůbec poprvé na Disney DVD. Jiné dámy v tomto domě nebydlí, nežijí. Jiná tu není, Výsosti. Výsosti, Výsosti, počkejte, prosím. Kráska. Láska. A kouzla. Nejdokonalejší příběh od Walta Disneyho. Úderem 12. přestane kouzlo působit. Digitálně obnovený do své původní nádhery. Talagadoola, Menchikabula, put them together and what have you got? Bibbidi-bobbidi-boo. Mé dávné sny se vyplnily. Popelka, speciální edice. Vůbec poprvé na Disney DVD. Na podzim 2005. Informací o našich výrobcích pro malé děti a batolata najdete na www.babyeinstein.com. Přejeme příjemnou zábavu.